Čusbus, tady Beptus. Máme tady další pokračování z tyhlety šílený modovaný mapy. Vydal jsem se po tyhlety kamenitý cestě. Prej to má být cesta, ale vůbec to tomu neodpovídá. Račte se podívat, po čem tady musím jet, jo? Takže uzávěrka referenciálu pomalu a teď stále ve středu, abych se neskutal někde dolů. Už jsem tady teda málem válel sudy, no ale ještě se držím, no jenomže ono tady se někam dostat, to není prdel. Tak jeď, ty vole. Proč pak nejedeš, z jakýho důvodu? Takže se asi musíme chytnout někde jinde. Zkusit to jinak, protože tady opravdu tohle je total masakr. Řekl jsem si právě, že ta spodní cesta vidět je a horní není. No, jenomže teď, když jsem zjistil, jak to tady vypadá, tak je to teda něco úplně úděsného. A teď si říkám, co je horší, jestli ta Kanada, co jsem začal, nebo tohleto. Jo. Protože ta Kanada, já mám nachystanou ještě druhou epizodu, kterou jsem nezveřejnil, jenomže to je něco podobného. Tam je taky nějaká taková podobná hnusná cesta, kde musím jet na vrchol sopky a je tam celkem dost úkolů, kam na ten vrchol já musím vozit ty věci, no, takže mě čeká šedivění vlasů větší a větší. No, dobře, že jsem si natankoval, protože to bude ještě asi na dlouho, než se tam dohrabu. I když teď teda ku podivu jedu, jo, celkem. To jsem co chvíli stál v jednom místě a nemohl jsem se kouně posunout. Teď to teda tady jde. A jedu k té vyhlídkové věži, plus teda od tam teď chci odvíjet to Chevroleta, nebo co to tam je za auto. No, tak tady se nemám kde chytnout. Keříček ten urvu. Ne, já se potřebuji chytnout tam. Nikde. Aha. Tak tady jsem teď trošku namidlen. Trošku dost namidlený, koukám. Protože s tímhle šutrem to tady trošku nevyšlo. Takže to zkusím takhle a chytat se každého stébla. Hele, teď jsem se chytil stromu, který splývá s kamenama. To je dobrý. Ale byl bych rád, kdyby mě to vytáhlo, ale ono se to k tomu vůbec nemá. Jeď! Je kobila! Jo, a už se rozpad. Výborně. A já padám, žuch. A já padám, žuch. Čekaj, nedošáhnu. Jo, už došáhnu na smrka. Výborně. Ještě, že jsem koupil ten dlouhý špagát, jako s obyčejným autem, prostě nechytačka, jo. Tenhle ten mod, někdo psal, že to rozjel v hardu. Upřímnou soustrastra. Já hard nejedu, prostě to je až příliš náročný kor, když člověk jde naslepo na ten mod a neví, co ho tam čeká. Tadyhle viděl akorát tak nějaký obrázek a to je všechno, že jo. Takže já se teď tady řítím závratnou rychlostí. Kurva, pardon. Tak ne, takhle ne. Já potřebuju se chytit tamhle toho stromu, odbrzdit a můžem veselé pokračovat. Veselé se tady týrat. Hele, jestli tenhle hnus bude až k tomu vrcholu, no tak teda to mě asi z toho jebne. Jako je to tady čím dál náročnější teda. Co teď, tyjo?
Bez modelovaných aut ani rány tentokrát. Netrajde mi tady furt! Vypadni! No tak, jeď. No je to katastrofa, jo. Je to teda hnus velebnost. Ale... No, jak jsem daleko. Jsem tady a tady to pokračuje pořád dál. Já doufám, že tady to skončí. Tahle hrůza a budu už moc normálně. To je ještě jednou celý oběd. Tady vzít to CKčko. Jo, ono je total. Takže půjde na korbu a pak nějakým způsobem se dostat tamhle. No, tak to bych viděl spíš asi tudyma dolů a takhle. No, ale nebudu předbíhat, ještě jsem tam nedojel, že tam furt nejsem. To je tak zralý ten mod. Vykašlat se na to. Ty jo, teda vážení a milí, no to už se zase urvalo. Tuj! Tak se chytnem tadyhle. Kdyby aspoň ty kameny tak debilně neklouzaly, to je absurdní úplně. A zás, vole. Ne, já musím mířit. Zamířit pál a pak teprve jet. Tady je cesta. Prej to je cesta. Vtipné. Takže znovu špagát. Zkusím tamhle dál. Jo, zase, že to drží. Teď cesta vede kam? Jo, tadyhle doprava. Dobrý, teď to bude z kopečka, teď to pojede líp. Z kopce a do kopce to je na prd, z kopce to je jakž takž teda jde. Se aspoň kousek posunu. Wow. A, dobře, no, musím vypnout závěrku, jinak poškodí motor. Tak jeď, zaber, zase se chytne toho nejhoršího, ale hlavně, že to pomůže. No a je tady s Tatarinem, tak to je jasná nechytačka. Tak kam to vede ta cesta podělaná? Jo. Takže takhle, výbordelně. Myslím, že takhle musím, nebo můžu jet tudy. Hele, já už po ty hruze jet nechci, toto radši. Tadyhle pak proklíčkovat nahoru a tam se dostat pro to auto. Absolutně nepředstavitelný úkon. Jo. Ono to nebylo vidět, tak teď už to vidět je, výborně. Zavřu diferáka, ať to líp vyjedu. Co jsem koukal na ty odemčený úplně, na zamčení jsem nekoukal. Doufám, že už nahoru nebudu muset, jinak opravdu s tím seknu.
jezdit po takovýchhle nemožných pseudocestách, to teda, jo, doleva. Že tady ta doprava vede čertví kam, že jo. Ale možná by to bylo aj kratší, ne? Že já potřebuji na tuhletu věž. A to se potřebuji dostat. Hele. Já to zkusím tudy. A uvidíme. Nevším si prostě ještě zajedu. Ovšem doufám, že tam nejsou zase kameny, jo. Jestli jsou jenom malý kamínky, tak to je pohoda, ale... Jo, to je sníh, aha. První náznaky sněhu. Oje, tady zase nějaký dopsání. Útok stromovej. Tam, to je palma, ne, tyjo? Nebo co to tam je za strom? Tak, a kde pak jsme? Teď jsem na nějakým vrcholku. A já jedu stejně blbě. No, tak už jsem tady, no tak to jebu. Jo, tady je ještě náznak vyhlídkový věže. Podívej se na to. No a už to teda v oběru, když jsem teda blbec zahal doleva k sakru. Hlavně, že jsem se tam na značku. No, dobře. Jedem dál. Au! Hlavně neválej sudy, pro boha. To by byla konečná. Jako tady na vrchu sice stromy jsou, no ale dově si bych pak na ně došel. Počkej, já svítím? Ne, nesvítím. No ale ten sníh, to je masakr. Jak to teda bíjí do očí. No, uší cestu už asi udělat nešlo, co? Ty vole. Panenka skákavá. Ty vole, no hezky. Ty jo, teda. Hele, tady ten nějak hezký jste shaderem. Tomu se nahoru nechce, ten radši vleže. On je ty keříky, tadyhle koukám. No, tady to se mě teda ale nelíbí, já jdem radši u závěru. Nemám rád vejšky, hele, já nevím, jestli se mi nezamotá hlava, nespadne. Tenhle strom je tady dost blízko, nebezpečně. Wow, wow, ty jo, teda, teda, běda, o, běda. Ale to je jak pro nějaký ten, no, ta čtyřklová motorka. Kole je udělaný akorát tak pro to. Ty krása. Už na mě čekají ptáci nahoře, až tam chcípnu, aby mě sežrali. Kouk, jak tam se točí dokola. A bude určitě nějaká past, ne? Stát. Jo, tady je, no, jasně. Tady je, tady ta cesta končí. Jí kráso. No já zajedu asi k ty věži a pak teda zpátky pro něj, nebo jo, jestli ho potáhnu tudy, když ona vlastně vede tady ta cesta. Doufám, že se napoju, jo, jo. To teda doufám. Tam se budu muset, tyjo, já nevím, co udělat, abych tam takto auto dostal z toho krpálu. Tak, správně, uhni. No, tady je takový odpočívadlo, koukám. Musíme dát ráno. Svítit nebudu, protože ten sníh teda bíro očí hodně.
Jo, a jak jsem dělal ten první úkol, tak ho tam mám ještě jednou. No, tak tohle nevidím dobře. Tak tohle teda nevidím dobře. Opravdu ne, ten náklon je teda celkem jaksi... Jaksi moc. Co? Ani nepřidávám plyn! Ty vole, ne! A co teď? Drží mě ta brzda? Jo. A už se tady koulím, ano, výborně. Ty vole, mě jebne. Zabrzdit. No tak, sakryš. Já se potřebuji nějak otočit. Tancuj, vykrůcaj, tyjo. Tak to bylo dobrý. To bylo hodně dobrý. Tudy teda zpátky už nepojedu. Teď se mi to taky nelíbí. Dobrý, projel jsem bez problému a jen taková pojistka, abych zase se neskoulel. Ufiky, uf, no ty krásu teda. Jet po Římse, to je úplná lahůdka. Jo, a tamhle vidím to auto, ale já nevidím cestu. To je tady? Upadá to tak. Jo, tady je cesta. Teď já nevím, jak tam na něj došáhnu nebo nedošáhnu. Já bych se potřeboval nasadit. Nějak trošku. Jo, to celkem frajer, no. Se ti nepovedlo, viď? Tady to vypadá tak, jak cesta, ale cesta tady asi není. Asi ne. Takže kámo, já tě zkusím stáhnout a spíš bych bral, kdyby to jel za mnou, než na korbu bych to teď moc dávat nechtěl. To je ještě daleko. Tak pojď. Rozflákaný na hadry, no. Tak to je výborný. Že to děl ze předu nechytím. Krucíš. Ještě se tahat s touhle plečkou, to bude něco. Já si ho dám aspoň tady k té odbočce a pak si ho dám asi na záda. Nebo si ho potáhnout. Já budu rád, když se tady něčeho chytnu, že jo. Já tě vemu zezadu a dělej si, co chceš. Takže ještě nevím, jak se tady pojede. Ono to moc hezky, ta cesta nevypadá. Táhli, táhli, ale řepu nevytáhli. Já se o nic na opravy nemám, že bych tě opravil, aby si se mnou nevadí. Musím se s tím nějak poradit. Hele, tady nás čeká velká překážka.
No, tvůrce módu asi zapomněl trošičku vyznačit ty cesty, no. A dobrý, že je tady široká mezera, že to vidět tak nějak je. Akorát mám strach, aby mě stačilo palivo na to, abych tam dojel. Tak přidáme trošku, koukám, že to jde dobře. A auto tady asi nechám někde. Počkej, trojka je moc, to už hrabeš hodně. Jak je to tady s těma cestama? Jo, takže já musím až sem na křižovatku. Tady to odstavím a pojedu sem k ty vyhlídkovce. Fajn. Motor je poškozený, no ano. Jo, tadyhle je cesta. To už jsem ji malem přehlídnul. No, s uzávěrkou to je trošku líp. Jestli to nejde líp mimo cestu, než po cestě. Což se taky stává. Viz Shrek hraje mod, po cestě to se boří víc místama teda, než v terénu do nesmyslného kopečka vyjde úplně v pohodě. S tímhle zmetkem zrovna, ne, s tímhle ne, to mají jiný auto. Tak, tady je ta křižovatka. Já musím tady doprava, já jsem to trošičku přetáhl uvnitř s tím krámem. Tak teď jedem sami a bude to lepší hned. Jo, to asi hodím na záda. Tak rychle přidej, chytla mě potřeba. Velká potřeba. Miluju velký potřeby. Ne zrovna hodných časových hentěch. Kurva, já se do toho zamotám, vole, a melu tady pičoviny. Větavěž. Ještě kousek. Zaber. Já ještě budu muset okouknout, kvůli když jsem tady nahoře. Brr. Abych se nemusel dvakrát, jenomže z těch zamčených to stejně bude prpatný. Každopádně mám v plánu koupit asi osmikolku Urala, ne Vorona, ale Urala. Kam teď, jo? Jak mám vidět, kde cesta, sakra? Takhle. Protože budu potřebovat opravovat ty vraky, co budu odtahovat. Jo, už to vidím, už vidím věžičku, super. Jo, už jsem myslel, že to bude pod ním. Bych teda fakt nechtěl. No, hlídková věž otevřena a mise žádná nenalezena. Tím líp. No, takže jsem se na to podíval a nějaký mise mě čekají na tu jakoby vzdálenější vyhlídkou, jež to vypadá. Proč to nezvedneš? To si děláš srandu, ne? Jsem se lék. Máš co dělat, viď? Šoupni ho tam. Některé úkoly jsou teda mega úkoly, že to budu dělat asi na třikrát. Tak zabalíme, opravit jeřáb a vydám se. Tady takhle, jo. Čunkam dáváš ty sondy, jo. Takže my jedeme tadyhle doprava a jeď, vole. Půl nádrže už je v čoudu. Takže to bude ještě asi dost zajímavý. Je ta cesta, jo, tadyhle.
Ne, to je na pytel, já ty cesty prostě nevidím a ve dne, jak svítí sluníčko, tak tu plemne. On dal čtyrku, jo, tak to je frajer. Já opravdu tady budu muset brát ty modovaný auta bez nich ani ránu, protože ty málo žerou. A jak vidíte, přes půl nádrže pryč, no taky jsem měl pěkný kus, že jo. Takže tady bude hodně, opravdu hodně ježdění. A chtěl jsem ukázat, takže tady povezu ještě, je to v kolech, je to ten úplně poslední. Sem povezu prkná, střední fošny a náhradní díly. Sem, prosím pěkně. Sem k týhletý věží. No. A tady je skovaná nějaká cisterna a vůbec nevím jaká, protože jako na schvál tam na to taky nevidím. Ach jo, takže není samozřejmě úkolu napsaný, jestli má mít vysoký nebo nízký návěs. Závěs, tjoba. Takže to bude ještě... No, nemusí to bláto zas tak lítat, já jedu pomalu. Wow! Ty bogo. Nechtěl bych to tát ze zdola. Hele, jestli tady někde spadnu a zůstanu tam tak, že se z toho nedostanu, tak tenhle mod vypínám. Nevím, jestli ho dám. Na to budu potřebovat hodně pevný nervy. A hele, a kamínky. Máme tady zase kamínky, no já jsem si jich užil málo, takže ještě přidali. A já jsem říkal, že chci jet právě tady dolů. Takže tady doleva to bude vůbec katastrofa. Takže já to vemu tady dolů. Když tady taky šutry jsou, ale myslím, že jich není tolik. To ještě abych, až pojedu třeba prázdnej nahoru, někam, koupil aspoň malou cisternu. Uvidíme, to se ještě Henca ukáže. První, co bych chtěl udělat, teda ten most, tady teda vezu to auto, dobře, to je jeden úkoleček, výborně. A další bych chtěl udělat ten most a pak tam je asi 6 nebo 7 aut, něco i s přívěsama, který musím vytáhnout a odtáhnout, to bude taky prdel teda. Suprově umístěný některý, hlavně v té řece, hluboký. Teď úzký povrch, že jo, blátivá cesta vedle, hned svah. Cesta úzká, že to bude ještě divočina, divoká jako celá Afrika, zasněžená. Jo, aspoň že to je skopečka. Au, pardon, ty mý reakce jsou takový dost, že jsem z toho docela v šoku. Ty krásu, hele, tady mě to brutálně láká, je dolů šusem, ale tady není jistý, že bych se tam šel. Já jsem kde? Já jsem teď tady. A vidím tohle, ne? Nebo co tam vidím? Vidím tohle. Vidím tohle to tady. To by bylo hele bezvadný, kdybych se tam dostal. Já to jsem takový voce, že to zkusím. Ušetřím tak mraky času. Když se to povede, jak to že? Když jsem ho zakufroval, kurník. Když jsem ho balil. Jo, ono to chcíplo. Tak znova, kámo. A nebo se prostě utrh. Podívej, tady jenom sjed dolů a jsem dole. To jsi tam nějak neudržel teda, no, kamaráde. Tak se otoč. Já vím, že se ti nechce. Ještě kousek. Ne. Padej, parchante.
zabalit, jo? Je to zabalený? Asi jo. Pravý jeřáb. Tak a teď se musím trefit tady do tyhle skulinky a sjet to dolů. Takže našel jsem super zkratku. Teda když se mi to podaří, tak, bude, tak to bude super. A už je zase urvaný. Tyjo, to vůbec nedrží. Jak je to možný? Takže pamatuj si tohle místo tady. Tady je super zkratka. No nahoru to asi používat nebudu, ale směrem dolů. To je úplně výtečný. No a tady máme silnici už krásnou. Budu se snažit využívat spodní cesty než horní. A znova, jo. Odstranit náklad. Nějaký pojebaný. Divný. Chybička se udělá to zřejmě tím, že to je mod. No. Modovaný auto v módu. A mody se perou. Facka, pěstěvka. Kafe. Já pak jdu na kafe. Je šílený tohle teda. Ufiky, uf. Moment, tak kam to chcete, vole? Je někam vejš. Jde si to tady zkrátit. Asi jde, ne? Já to radši objedu už po silnici. Nerad bych to zase někde sbíral. Tak první Brutus máme skoro za sebou. Další Brutusy nás čekají. Já si pak budu muset sehnat nějaký lážo-plážo-mod. Časem. Jo, ke garáži přímo, no vidíš to, tyjo. Super. Super čupr. Tak jo, vezu sem teda auto. 9,5 litru a 1250 zkušeností, výborně. A co teď, hele, schválně, jo. Když dám přesunout do garáže. Šlo to. Auto mám opravený. A měl by tam teda ještě stát ten, jelikož jsem ho neměl zabalený, tak by tady měl stát ten ševík, šemík. Jo, hele, stojí tady, šikůka. Dobrý. No, dneska je to všecko a příště zase budeme pokračovat. Přeji pevné nervy. Čus.